Z lítostí vám musím oznámit, že dnes naše prohlídka zdejší sibiřské citadely nejspíše končí, nejenom proto, že je tady strašná kosa, ale taky proto, že asi poslední enemák, který tady zbývá, se skrývá za těmito dveřmi a to je boss. Takže vítám vás zpět u dalšího Lies of P, bez dalších keců si tady prcneme jednu spektru. No a jdeme se podívat, co to na nás vlastně čeká, protože já jsem si to nezjistil. Svůj domácí úkol jsem opět vyprokrastinoval do takový fáze, že už prostě nevím, no rozumíte, zkrátka jsem se na to vysral. Tak, sezame otevři. A koho pak to dneska máme? OK, takže očekávám minimálně dvě fáze, spíše už tři, protože jsme vlastně v endgameu, takže co jiného tady taky může být. Možná bych si mohl navostřit pro jednou naše pižlátko. Rozně tady pojedu se sedmicí váčkem, není jediná šance, že bych jel bez sedmicí váčku, to opravdu jinak nepůjde, always. A hlavně tyjo, tady by se mi, já jsem to možná naostřil moc brzo, tady to naše pižlátko, sedmicí váček by zasloužil víc. Ale dobrý, no, ty bloky se budou hodit, aspoň jenom tak nerozjebe, jestli si chtěl jenom přehodit na hýly a pojď. O, kurva, už, to už došlo ten No pojď, o, ježiši. Dobře, jestli tohle má druhou fázi, tak to vidím velmi mrzutě dneska. OK, to jsem očekával trošičku horší, ne, dobře, už beru zpátky, je to hodně blbý. Dobrý, uf. Tak jo, nemám jediný tušení, jestli tohle je člověk nebo cokoliv jinýho, ale dává mi kurva zabrat. Ale Spektra to zvládá, to je cool. Dokud to Spektřička zvládá, tak já jsem spokojen. Ježíš, já to minul. Ty, co to má Spektra za tu... Co to má Spektra za zbraň? Co to? Moment. A? To jsem... Když jsem jí dal... Jo, ha, moment. Pusť mě na něj. Ale do prdele. No, to se může snad jenom mě. Taková krásná příležitost, jak si nahodit vlastně dorážečku na tu svini. A namísto toho já jsem prostě jenom sekal, jak totální degenerát. No tak, auweis. Dobře, já chápu, jsi nasraný, ať si co chceš. Hej ty vole, kolik těch útoků má. A dobrý, já jsem aspoň roll 0. Neuvěřitelný. Bacha na to, jeden pichlý starý. No tohle bude mít zaručně další fázi, tomu nevěřím, že by to nemělo, tak aspoň se podíváme, co vlastně všechno tenhle animák dělá, potom se třeba naučím tady tu první fázi, abych si ušetřil nějaké hýly a podobné hovadinky. Pojď ještě! Je to žena, cítím jasný průser. O ježiši, ta je nějaká nabitá, ale počkat, co to, do prdele, co to má být? Ježiši, blesky po mně lítaj. A co já mám s tím jako dělat, kurva? Můžu to sem vyblokovat? Okej, no, tak tam mě asi nenechá si ani seknout. Spektro, žiješ? Jo, dobrý, jo, Spektřička v pohodě. Jenom já jsem tak dosa v nepohodě, ale jsem z lehunka připraven.
zlá hunka, pokud tady tahle mrška přestane lítat na chvíli. A můžeme ji zkusit naložit trošičku kyselý čočky, možná i s párečkem, když se zadaří, ač teda, no, nevím, ale dejme tomu, ojojojo, a ta spektra, kdyby přežila ovšem, zkusíme otevřít Wishstone. Možná to byla správná příležitost, kdy to udělat, jo, tady to bleskuje, to byly dva bloky, no má, nemůžu tomu uvěřit, začíná se dařit, dáme jí pěkného podrýváčka, dobře, lepší než drát ten bod do voka, už mi přestalo hořet meč. Ježiši, nevím, kde je zas, do prdele, jej nevidím, jo, tady je. Ženská, neutíkej pořád, počkej, přežije ta spektra, jo, spektra žije ještě, hej, ty vole, že bych ji dal na poprvý. Ne, to bude určitě ještě nějaká třetí fáze, nebo jen se na ten způsob, ježiš, to je speed. Ohoho, nějaká nafetovaná, ne, tak dlouho tady budeš běhat zas. Nehrajeme olympiádu, ty, u mě dochází stamina hlavně. O, jestli pak to nebude tím, že, ou. Pinokio, běhej, musíš běhat. Hej, jestli pak to nebude tím, au. Že mám ten skurvený šok, já se nevymáčknu, já se omlouvám, snažím se ostřit, co tohle mrška dělá, ale no, cítím tady jistý průser. Aha. Takže to můžu blokovat, to je dobré vědět, akorát, že teď jsem se asi zabil. Jedině, že by se mi podařilo všechno vyblokovat a to nevím, jestli, no, ty životy nejsou zrovna nejlepší. Au. Už nám hoří a spektra ještě žije. Zatím teda, i když, no. počkáme s tou spektrou, ještě tady teda dorazíme. A no, teď nastane to nejhorší, protože to se samozřejmě nabije. Začne tady mrdat všude blesky do všech světových stran. Doufám, že po mně bude házet, to znamená, že to můžu vyblokovat. Říkal jsem, že to můžu vyblokovat. Dobrý. No, to jsem jeden nezvlád, ale tyhle, teď jsem málem chcípl, kdybych se, Pinokio, prosím tě, vstávej, to trvá jak hladovýmu sraní, nice, já tady jsem pořád, kurva, v elektrickém šoku, to nevím, jak jsem se tomu vyhnul zrovna, tady opravdu cítím, že ta spektra bude mít hodně velkou roli, protože ta skytává takový poškození tady, tete, jak se má někdo trefit do tady tyhle ženský, tyjo, ona jede na kokainu. Jo, Eric Clapton, ten by ji rozuměl, man. Na místo čočky my ji prostě naložíme trošičku kokeše a už to pofičí. Dobře, zkusíme zachránit spektru, dokud je čas. Aha, dobrý, no. Tak, to se mi fakt asi nezachránil, když mi právě chcípla. Dobře, zkusíme to dát bez spektry, no. Povede se to, nemám jediný tušení, ale... Hej, tady to máš zpátky, vypadá to, že ty bloky jsou tady důležité. Řekl Riko a dostal přes držku. Tak, jeden zpátky, ona se blokuje. Myslím, že malá chytrá mrška. Ne, moment. Sir Simon, only you, but don't worry. Omlouvám se za tady tenhle střih, ale z nějakého důvodu mi v průběhu nahrávání nejspíše chcípl mikrofon, takže možná jste chvíli neslyšeli zvuk, možná to vypadlo i ve hře na chvíli. Dost blbý načasování pro mý technický problémy, takže se pardonuji, nicméně doufám, že se zachovalo to nejdůležitější a to, že jsme teda
bílou ženskou ujebali. Nebylo to moc jednoduchý, bylo potřeba to vzít pěkně po staročesku. Dali jednoho podrejváčka. A nakonec jsme se teda dopídili k kýženému výsledku. Doufám, že se opravdu zachovalo co nejvíc. Nemám jediný tušení, jak ten záznam bude vypadat, takže jo, no, omlouvám se. Každopádně, teď bude zase určitě spousta prokeců, no, samozřejmě se mi všichni budou gratulovat a tak dále. Co je to tady zase? Jo, počkej, jo, jasně, tady bude prokec s tím maníkem, který říkal, že... Nebo říkal, no, ten testovací subjekt, on vlastně, když jsem si s ním promluvil znovu, tak on říkal, že půjde právě na tu Rosa Isabel Street z nějakého důvodu, nevím přesně proč teda. A to se tady bývalý testák, my se jdeme podívat do hotelu, rychle prokecáme, kohokoliv je potřeba. Jinak se chci omluvit, pokud možná budu chvilinku z ní trošičku na straně, protože... Jo, jako technické problémy zrovna uprostřed boss fightu, kdy to je nejdůležitější, a ještě když ho náhodou vyhrávám, že jsem si ani nemohl všimnout zavčasu, že to je v pohodě, no to je opravdu nasrání hodné. A já se dívám na tu díru tady a už si vzpomínám, my jsme to vlastně otevřeli tím, že jsme zahráli na piano. Pěkný, no ale to není tak úplně to nejdůležitější. Důležitý je, že my tady teda máme pokecat s Veníným, že ano, takže co máš pro mě, chlape? But the ergo readings you gathered leave no doubt. No doubt at all, you see? Okay, Venini, breathe. Despite your best efforts, they can't read your mind yet. My friend, my apologies. But when you hear this news, you'll be excited too. The puppets were being compelled by the Grand Covenant. But they were communicating with each other, with wavelengths. This is beyond anything I'd imagined. They were not built with this kind of intelligence. I did the best I could to decipher the wavelengths, but there was considerable noise in the signal. Care to give it a listen? Carlo, I hope you can hear me. The laws of the Grand Covenant bind us. We're his puppets. First law, all puppets must obey the Creator's commands. Law zero, the Creator's name is Geppetto. Giuseppe Geppetto. Ah, did you hear that? The last part sounded important, but there was too much static. Ah, tell me you heard it, please. We need to find the cause of the frenzy, and this may be our best chance. What or who was behind the frenzy? Já mu řeknu pravdu, seru na to. Geppetto. Law Zero, the creator's name is Geppetto. One can't make these things up. It must be true. That was the cause of the frenzy. But why would Geppetto, of all people, do this? I suppose we'll never find out if we don't save him. I have to admit, it's good to have things in motion again. I was beginning to despair. Now that we know the cause, we can find a solution. And it's all thanks to you, my friend. Jinu, to jsou nám ale nečekané novinky. Nejenom, že tady nejsou pouze tři zákony pro loutky, nebo no zákony, jo no, jsou to vlastně zákony, kterýma se každá loutka musí řídit, jsou čtyři, ale začínají od nuly, takže to vypadá, jako by byly pouze tři. A ten tím nultým je, že samozřejmě stvořitel je Geppetto, což z nějakého důvodu jsme slyšeli jenom my, takže my jsme si mohli vybrat jako lhát Veninimu, říct mu ne, nic jsme neslyšeli a nechat si to pro sebe. Zkoušel jsem zjišťovat, jaký efekt vlastně mají ty lži tady v Lies of P a má to určitý efekt, ale ve výsledku to asi není až tak důležitý, aspoň zatím se tak netváří, ani v tom, jako co jsem vlastně četl na netu. Každopádně. Lady Antonia has passed away. As she entered immortality, she seemed at peace. Her face was calm, and she wasn't in pain. It is all thanks to you.
Without your most difficult of choices, she would never have found such peace. As for me, I am bereft of emotion. My life, or what passes for it, has lost meaning. It feels like pain has swallowed me whole. Thus I plan to erase my heart and become an ordinary puppet. This will be my last conversation with you as Polandina. Despite how it ended, I thank you for the kindness, bravery, and beautiful moments you showed me. Sakra, tady tato epizodka. Polandina nám oznámil, že Lady Antonia odešla do křemíkovýho nebe. Ne, vlastně ne, ona nebyla stroj. No, zkrátka, zemřela na následky svý původní nemoci, kterou jsme vyléčili, ale pozdě. A Polandina už nezvládá tak úplně tu bolest a rozhodl se vymazat si vlastní srdce, aby opět necítil. Uf, kurde, tato epizodka normálně nabírá emocionální obrátky, jak ve hře, tak v realitě. Proč mám tam pořád pokecat s Antonií? Počkej, já s ní budu schopný komunikovat, i když je mrtvá? Ona byla nahoře naposled, ona se přesunula, ona už není u toho svého obrazu, už neobdivuje sama sebe, už to není taková narcistka, ale pořád mi tak trošku vyvstává otázka v hlavě, s kým se to mám jako pokecat. Po ní něco zbylo. Dobře, podíváme se, co to je. Jo, jistě, no, takže deska a nějaký ten dopísek na rozloučenou, předpokládám. No, v skutku smutné, nejedno oko nezůstane suché, tím jsem si zcela jistý. No nicméně, jo, když už jsem u toho, co jsem si zjišťoval vlastně o Lies of P, tak zjišťoval jsem si taky něco více o hádankářovi a zjistil jsem takovou malou zajímavost. Hádankář býval vrah, než teda skončil ve sklepení, přišpendlený na drátky a volal s nějakým zbytkem erga. Tak jo, a hádankář býval sériový vrah a zabil Veninyho rodiče. A i přesto, že mohl zabít Veninyho, tak ho ve skutečnosti nechal žít s tím, že ho zajímalo. Byl pouze zvědavý, co se stane s člověkem, který takhle přišel vlastně o vlastní rodiče. Jo, hádankář byl tak docela zmrt. Kdo by to byl čekal? Dobře, takže tady jenom nahodíme rychlý level up. Já už to asi budu mrdat jenom do síly, protože už stejně nevím tak úplně co s tím. Jako malo bych to házet kamkoliv jinam, ale to je jedno. A dobře, kdo zbývá? To je Veniny. Dobře, takže Veniny má zase něco, co by nám chtěl sdělit, on to nikdy nenechá prostě na to, na ten jeden prokec. We all owe you a huge debt, or we will, if we can stop the frenzy. You may not be aware, I am an orphan. In fact, my parents were murdered before my very eyes. The authorities in Krat insisted it was a mugging, but I know what I saw. A mad, raving puppet killed them. A puppet that was driven by a murderous lunatic's awakened ego. I know that because the lunatic told me his name. Arlecchino. I'll never forget his insane laugh. I have been fitting puppets with the Grand Covenant to ensure no one else ever has to experience the same tragedy I did. I was this close to giving up. But now that you're here, you can take the wavelength decoder. It's proof of your brilliant actions. See what else you can read with it. You might even discover more secrets within the Puppet King's message. You can play it back as much as you like. Just use the Stargazer. Here. Ano, tak on nám to teď tak docela řekl, no, že viděl loutku, která mu vlastně zavraždila rodiče. Jejíž jméno bylo Arlecchino, nebo tak nějak se čte, já to nezvládnu přečíst. Každopádně taky sdělil takovou zajímavost, kterou jsem asi nepodotknul, a to tu, že vlastně v Ergu se skrývá duše reálného člověka často, a tím, jak ji vlastně pohlcujeme,
Tak přijímáme jejich vzpomínky a asi i charakter zároveň. Takže to je taková jako malá zajímavost, nicméně on tady má... Já myslím, že můžeme přehrát zprávu toho krále Loutek. To se nějak opakuje? Já už cítím... Do prdele. Vypadá to, že se docela dostáváme člověkem. No, ono je několik fází té lidskosti. Ježiši, to je tolik informací dneska. No, Romea jsme zabili. Údajně to byl náš nejlepší kamarád, který se nám snažil tak dovolat a my jsme ho ignorovali jak největší čuráci. A dokonce jsme ho uklovali k smrti asi v 7. kapitolce nebo kdy, no už je to nějaká doba zpátky. Ale tak jako mohl s náma mluvit, že ano? Na druhou stranu jako proč ne? Ukaž narostlám nos? Trošičku. Tady tohle jsem zjistil jinak, že se může stát zbraní, pokud budeme celou hru lhát a snažit se vlastně stát člověkem, co to jenom půjde, což asi toho už nedosáhnu, protože jsem několikrát řekl pravdu, trošičku ta upřímnost vyletěla ven. Každopádně to by bylo, no, doufám, že jsem sdělil, co bylo potřeba a bez dalších keců teda pokračujeme v krasojízdě. Doufám. A ještě tam mám pokecat s tím testovacím subjektem, ale na to se bílej tesák, jdeme dál. Jak už jsem říkal v minulém videu, nebo možná v předminulém videu, nebo tak nějak, vlastně tady ten konec hry bude opravdu část hry, kde na nás budou plivat informací za informací a vlastně nějakým způsobem vyplyne ten příběh ven a taky asi zjistíme, že věci nebyly tak úplně, jak jsme si mysleli, že budou. To je hotel tady? To snad ne. Ne, tady bude Sofia určitě, no jistě. Ježiši, tyjo, kolik lidí ještě tady bude muset chcípnout v této epizodě. No, jako ona trpí, sorry, já jí prostě dám ten klid.
Jo, že zase cítíme teplo, takže se stáváme ještě více člověkem. Já si myslím, že do konce hry my se opravdu staneme plnohodnotnou lidskou osobou podle všeho. Dobře, vezmeme si, co tady zbylo po ní. A i další deska, já budu zase poslouchat hudbu, jakmile budu stříhat tady tohle video, které bude dost na hovno. Jak jsem si říkal, že když už jsou tady takové animace, možná bychom mohli smeknout. Musím dát ty brýle, je to trošku neslušný. Tak a taky očekávám, že by se nám brzy měl Pinokio zase trošičku změnit. Dopravdu, teď nevím, kudy má jít. Ještě ta hudba tady do toho. Může to být ještě horší dneska. A tady máme ještě nějaký předmět, tak si to tady rychle vybereme a pokročíme dál. Ještě bych chtěl teda si najít nějaký další Stargazer, předpokládám, že tak na začátku 12. epizodky a potom to, teda kapitolky, chci říct. A potom to asi zabalíme s tím, že to dneska bude trošičku kratší, předpokládám, protože... No, protože poslední dvě epizodky byly zatraceně dlouhé, jsem říkal, že je potřeba to trošičku vybalancovat, co to tady je za maniase. Tebe neznám, šéfe, zkusíme ti jednu vystřelit. A, to by to nevadí. O, více útoků, to je nějaký mušketýr. Nice. Dobře, šéfe, tak... No, pěkný. Tož to jednodušeji, než jsem si myslel, akorát tenhle mamrt, ten vím, že bude vybuchovat, jsou alchymisti vlastně. Jo, už si vzpomínám. Aká, vybouchne to. Zase mu střelíme. Jo, počkej, ten elektrický mamrt. Šéfe, vás jsem neviděl, ani nepamatuju. Si to vyměníme. Jo, a on tady vlastně, jo, to je plameňák, jsem zapomněl. V tom případě, mistře, vás si dáme jako prvního. No, neupaluj mě. Dobrý, hlavně s klidem. Hlavně s klidem, no pojď. No, vidíš. No, tak teď jsi to promáchl. Au, dobře, beru zpátky. Nepromáchl jsi to, tak já si myslel, že to promáchneš. No tak, neser mě. Ty vole, já ti normálně spravím vizuální část obličeje. Nebo to taky spravíš ty mě, no. Kurva, hořím. Dobrý. Mě tady trošičku podpálili, ještě tady bude ten mamr, co vyběhne ven. No jistě, tady ho máme. Pěkně, ještě. Nice, to zminul a teď ti to teda zkusím vrátit tak, abych to aj nějakým způsobem přežil. Ale ne takhle. Do prdele. Do prdele. Moment, nabijím. Ale do hajzu to nevyšlo. Kolik toho máš? No tak. Ježiši, skončí to někdy? No hurá. Jo, už jsem si myslel, že zase tady zařvu. Ty dneska mi to úplně rozhodilo všechno. Technické problémy, tolik mrtvých postav. A jo, muselo to někdy přijít, to drama někdy muselo přijít. Bez toho by to nešlo, měli jsme tady samý sekání a animáci umírali po hordách. Ale z našich neumřel byděn nikdo. Jo, byděn jediný, sorry, aj slova už tady motám. Takže někdy samozřejmě se ten status quo musel trošičku vyrovnat, řekl bych, a jo. Tady koukám, že bych se mohl nějakým způsobem dostat k něčemu zajímavému a potom teda... Vole, já jsem si fakt myslel, že už jako tady zakončíme tu naši pouť po celý citadele, ale opak je pravdou podle všeho. Hele, no, tak tady máme ten Stargazer. Přemýšlím, jestli možná tady rychle omrknu okolí. Je pravdou, že už natáčím hodinku a těch keců bylo docela dost, takže... Kaž to. No, myslím si, že tady to pro dnešek zabalíme, danstvo a panstvo, protože čas se nám tak docela nachýlil, aspoň k té půl hodince, si myslím teda, takže moc díky za pozornost, vypadá to, že dneska to bylo fakt docela poklidný, když teda pominu ten boss fight. Každopádně i tak doufám, že jste si epizodku užili a samozřejmě díky za veškerou vaši podporu, jako vždycky. V popisku pod videem nějaké ty odkazy, co jdou omrknout, no a to by bylo všechno, takže zatím se držte a uvidíme se zase u dalšího videa.